Dobré odpoledne, děkuji, že se vás tady sešlo tolik. Omlouvám se teda těm po mé pravé ruce, že to budou mít bez obrazu. Ale on je ten obraz docela důležitý, tak se já se pokusím ho vždycky nějak přetlumočit. Takže vy budete mít televizní vysílání a vy budete mít rozhlasové vysílání. Snad to nějak zvládneme. Jak jste si asi všimli ten titulek té přednášky, proč jsou informace v informačním věku bezcenné, je takový trošku provokativní. Já doufám, že se mně podaří během té přednášky tedy se dopracovat nějakého trošku optimističtějšího závěru, než jak to vypadá z toho názvu. Ale začnu přeci jenom určitým takovým paradoxem, který nepochybně vnímáte také. Jedna z nejcennějších informací minulosti pro publikum vpravo, teď na plátně je obrázek historické mapy středověké, tak se vlastně dneska stala naprosto dostupnou každému běžnému člověku přes internet. Teďko zase na plátně je na druhé straně obrázek Google mapy. A tohle podle mě krásně symbolizuje to, jak informace jaksi se přesouvají postupně z historického stavu, kdy byly velice cené, drahé, bylo jich málo, do situace, kdy už všich je mnohem víc a ztrácejí na té snadné hodnotě, ale ceně určitě. Většinou jsou dostupné informace takového typu zdarma. Nicméně přesto jde i dnes na informacích vydělat a asi tentokrát se tady tohoto testu zúčastní jenom publikum vlevo. Jsou tam dvě hodně veliká čísla v dolarech. Víte, co znamenají ta čísla? Co by to mohla být za čísla? Zkuste si typnout. Je to asi 23 miliard. Je jedno číslo, asi 6 miliard dolarů je druhé číslo. Nikoho nenapadá, co by to mohlo být. Tak já vám to prozradím. Je to první číslo, těch 23,5 miliardy jsou tržby Google v roce 2009 a to druhé číslo těch 6 miliard 520 milionů dolarů je zisk Google v roce 2009. A tyhle ty peníze Google tedy vydělal na informacích. Ovšem nikoli na prodeji informací uživatelům, teď je tam obrázek výsledku hledání Google, ale na prodeji uživatelům inzerentům. Teď je tam obrázek inzerátu ve výsledcích hledání Google. I když není to tak úplně přesné, protože Google tedy není otrokář, takže neprodává uživatele, ale co vlastně prodává? Víte, co prodává? Dokážete to nějak pojmenovat? Adresnost. To je dobré docela, ještě trošičku přesněji. Reklamní prostor. Jistě, technicky za to prodává reklamní prostor. Ale co těm inzerentům, jak si reálně, kromě toho prostoru, ten prostor sám o sobě by neměl asi hodnotu? Snaží tolik se to dávat na míru podle toho výsledku toho vyhledávání. Mm-hmm. Já se domnívám, že Google těm uživatelům prodává pozornost. Pardon, těm inzerentům prodává pozornost uživatelů. Teď je tam obrázek pejska, který se kouká na inzeráty na krmivo pro psy. A tady ten koncept jaksi pozornosti, to, že vlastně pozornost je velmi důležitá a do určité míry nahrazuje, ale zároveň souvisí s informacemi, tak toho už si všiml Herbert Simon v roce 1971. Já tady mám mezi tím, co si vlevo čtou, dlouhý takový citát anglický, tak já vás uklidním, já ho tady budu mít i česky, ale on je zajímavý, já jsem ho vzal z Wikipedie a z nějakého záhadného důvodu, přestože to heslo ekonomika pozornosti, neboli attention economy, považuji za velmi důležité, tak ono ve Wikipedii je tedy pouze anglicky a vietnamsky. Tady ho máte ještě vietnamsky, ale já jsem to raději tedy se pokusil přeložit do češtiny, takže
teď to asi přečtu i pro ty vpravo. V informačně bohatém světě přináší nadbytek informací nedostatek něčeho jiného. Nedostatek toho, co informace spotřebovávají. Co informace spotřebovávají, je evidentní. Spotřebovávají pozornost svých příjemců. Nadbytek informací proto vytváří nedostatek pozornosti a potřebu efektivně rozdělovat tuto pozornost mezi zdroje informací, které ji spotřebovávají. Je to strašně dlouhé, já vím, možná jste se ztratili někde mezi tím, ale já myslím, že nejdůležitější je z toho někde uprostřed, já to, vy to vidíte tučně, tak já vám to zopakuji raději. Nadbytek informací vytváří nedostatek pozornosti. Čím více informací, tím je naše pozornost rozptýlenější a je vlastně těžší ji získat. Takže proto si myslím, že Google vlastně neprodává informace, ale pomocí informací nebo v rámci jaksi nějakého množství informací prodává inzerentům určitou část té pozornosti, kterou mohou na ty informace zaměřit. Přeskočme teď na něco jiného, na Moorův zákon. Ten určitě budete znát, byť asi nejste studenty vysloveně nějakého technického směru, tak přesto budete znát Moorův zákon. To je takový ten zákon o tom, že se vlastně každý rok zdvojnásobuje složitost, kapacita, rychlost, ať už procesorů, pamětí, různých prostě elektronických součástek, aniž by stoupaly náklady na jejich výrobu. Takže cena zůstává stejná, ale výkon těch součástek se každý rok zdvojnásobuje. Takhle zhruba původně ten zákon zněl. Ono už dneska to nejde tak rychle. Už to asi není dvojnásobek, už je to něco méně, já nevím, 1,5násobek jsem někde četl. Ale v zásadě stále to platí, stále ta akcelerace jakoby toho výkonu je výrazně, výrazně větší než ceny. Cena naopak rychle klesá. A je zajímavé, že tenhle ten zákon, respektive ta jeho reálné projevy v praxi opravdu mají na informace velký vliv. A já jsem pro dokreslení vzal několik příkladů z jedné zajímavé knížky, kterou ještě za chviličku uvedu. Ten první příklad se týká Gmailu a Yahoo Mailu. Yahoo Mail se u nás moc nepoužívá, asi ho možná nebudete znát, nicméně v roce 2004 ještě to byl nejpoužívanější free mail, webový mail na světě, měl asi 125 milionů uživatelů a byl rozdělen vlastně do dvou takových verzí. Jedna verze byla bezplatná se schránkou limitovanou 10 MB a druhá byla nějaká za nějaký mírný roční poplatek s větší tou schránkou. No a 1. dubna 2004 shodou okolností na apríla oznámil Google, že tedy spouští svůj e-mail, Gmail a že kapacita té schránky bude té bezplatné, bude 1 GB. To je 100x víc, než měl ten Yahoo Mail v té době, který nevím, jestli byl největší, ale určitě prostě si všichni mysleli, že to je tak nějak akorát. Takže 100x víc zdarma na apríla ještě navíc, tak samozřejmě byly různé takové spekulace, jestli to myslí vážně, on to opravdu myslel vážně. A já se ptám, proč si to mohl dovolit? Jak to je možné, že do té doby prostě i takový gigant jako Yahoo tehdy byla větší firma než Google, určitě, tak měl schránky jenom 10 MB, a Google najednou si mohl dovolit přijít s gigabajtou. Měl tak výkonné servery? Asi ano. Reklamy. Prosím? Neměl tam reklamy. Měl tam reklamy, ale to Yahoo taky. V té placené verzi ne, ale v té bezplatné ano. To je dobrá myšlenka. Ano, je to určitě je to jeden z těch důvodů. Já je tady ukážu všechny. Ono především je to právě jaksi důsledek, nebo spíš taková chytrá, obchodně strategická aplikace toho Moorova zákona. Ale právě k tomu patří i to, co vy jste říkal. Gmail zpočátku neměl žádné uživatele, samozřejmě, když to spustil. A tím pádem mohl nabízet, kolik chtěl, ten 1 GB prostě v tom okamžiku, kdy to nabídl, ještě nikdo nepoužíval, takže o to nestálo nic.
Dál se snažil, aby ty uživatelé nepřibývali moc rychle. Nevím, jestli si to pamatujete někdo, Gmail možná používáte dost dlouho, 3 roky minimálně, byl vlastně jenom na pozvánky. Ty pozvánky, on každý uživatel, tuším, dostal 10, že on na počátku mohl svým přátelům, mohl se to takhle šířit, a oni zase ztratili cestou někde, takže se rozšířili všechny. A ty uživatelé přibývali relativně pomalu. No nicméně mezi tím právě zafungoval ten Moorův zákon, že jo? Takže jak přibývali poměrně pomalu ty uživatelé, tak vlastně náklady na provozování toho hardwareu, na ukládání těch informací a jejich přenos klesaly asi rychleji v tomhle případě, než přibývali ty uživatelé. No a navíc tam z hlediska nějaké obchodní strategie bylo hezké to, že to jeho muselo nějak zareagovat. Prostě na jednom straně byl konkurent, který nabízí 100x větší hodnotu těm uživatelům, než nabízelo to Yahoo. A ty dlouho tedy přemýšleli, jak na to zareagovat, že jak přebít jako 100x větší hodnotu ten 1 GB. No v podstatě logicky nemohli vymyslet nic jiného, než že tedy nabídli úplně neomezenou schránku zdarma. Ovšem pro ně to už byl problém, oni měli těch 128 milionů uživatelů. Že? Ten Google zatím neměl žádné. Takže to Yahoo to opravdu v tom okamžiku muselo stát poměrně dost vysoké náklady, když pochopitelně zase než ti uživatelé zaplnili ty schránky, tak to nějakou dobu trvalo. Takže tohle je jeden, myslím si, z moc hezkých příkladů toho, jak jde v biznisu jako velmi dobře využít to, že klesají jaksi ceny, náklady na ukládání, přenos informací a zároveň jak si roste hodnota té pozornosti, kterou Google samozřejmě tímhletím krokem získal, protože když nabídnete něco 100x hodnotnějšího za stejné peníze, čili zdarma, tak získáte dost pozornosti. Mám tady k tomu z té knížky obrázek, teď už tedy vy vidíte, co to je za knížku, je to knížka, která se jmenuje Free, napsaný šéfredaktor Wired Chris Anderson. Znáte ji někdo? Četl jste ji někdo už? Ne? Ona vyšla někdy v listopadu, myslím, že asi v listopadu vyšla. V češtině bohužel zatím ne. Já z ní budu ještě potom několik příkladů, teď jenom se pokusím popsat ten graf pro vás, protože vy ho vidíte a nevím, jestli je to dost veliké, není, asi ho vidíte, ale nepřečtete, že? Takže vám ho také popíšu. Na tom grafu jsou dvě takhle proti sobě jdoucí křivky, ta první je sestupná a vlastně reprezentuje právě náklady na ukládání informací, na provoz tedy hardware nutného ukládání, v tomto případě těch e-mailů. A proti tomu jde druhá křivka, která takhle stoupá, a ta ukazuje vlastně příjmy skutečné reálné tržby z placených služeb jak Google, tak Yahoo. Google zpočátku neměl placené služby k tomu e-mailu, dneska už má, ale měl je v podstatě financované tou reklamou, to Yahoo také. Takže takhle proti sobě jdou ty dvě křivky a právě někde v tom roce 2004 se protínají a od toho okamžiku už ty náklady na ukládání těch informací právě jsou výrazně menší než ty příjmy. A dnes je to, ono to není ani do dneška, je to do roku 2007 protažené ta křivka, tak tam už jaksi ty příjmy překonaly dokonce ty původní náklady, které byly potřeba na provoz toho mailu na začátku v roce 2002. Takže když bychom si vlastně představili, že ty příjmy jsou důsledkem právě mimo jiné získání té pozornosti, jsou důsledkem toho, že ty dvě společnosti tedy spolu svedly nějaký konkurenční boj, výsledek toho boje byla v podstatě remíza, jeden nabídl tedy nejdřív ten gigabyte a druhý potom úplně neomezené množství, tak v důsledku na tom nicméně vydělali oba, jenom to Yahoo to nenapadlo. To muselo až zareagovat na ten Google to napadlo dřív, že vlastně může si dovolit
už takhle brzo s předstihem využít právě těch klesajících nákladů a stoupající hodnoty té pozornosti, kterým tím krokem získá k tomu, aby v podstatě asi nezvítězil, jak říkám, dopadlo to nějakou remízou, ale aby vůbec se chytil na trhu těch e-mailových služeb, do té doby nic takového neměl. Tím se v podstatě dostáváme k něčemu, co se často už dneska nazývá economy of free, čili ekonomika zadarmo, fenomén jaksi vůbec šíření něčeho zadarmo, nejenom informací, ono i mnoha jiných věcí, ale u informací je to nejtypičtější. A právě jsem zmínil toho Chrise Andersona, který tedy loni k tomu vydal tu knížku, nicméně už v únoru 2008 právě napsal takový první článek na tohleto téma do toho svého magazínu Wired. Ten článek měl tedy titulek, když ho přiložím, tak zdarma, proč 0,0 dolaru je budoucnost biznisu. A já tady mám k tomu krátké video, jestli se mi podaří ho pustit, aspoň se zvukem, tady nebudete naopak o nic ochůzení, protože je to spíš tedy jaksi nějaký proslov, má to 3 minuty, já myslím, že to zvládnete. Ale doufám, že bude ten zvuk. No, ne. In the 1950s, Admiral Strauss, the chairman of the Atomic Energy Commission, said at the dawn of the era of nuclear energy that the splitting of the atom would make electricity too cheap to meter. And he was wrong, but as a thought experiment, consider if he'd been right. Consider if, in fact, electricity had become too cheap to meter, that something that touches every aspect of the economy became so cheap that you could waste it, just throw it away. We'd have an electron economy. Everything would be driven by electricity, our cars, our heat, you know, we'd be desalinating water, we'd be irrigating vast swaths of the country because it would cost us nothing to do so. What's happened now is that 3 other technologies that touch every bit as much of our world as electricity does are becoming too cheap to meter. Bandwidth, storage, and processing, all the technologies of the computer revolution are doing exactly what Admiral Strauss said electricity would do. And what's going to happen is that they're going to transform the world in every bit as many ways as free electricity would have. And as more and more businesses become digital businesses, as more and more services become software, as more and more products become downloads, they all start to move from the world where things are not too cheap to meter to where they are, to where things get more expensive every year, to an economy where things get cheaper every year. And that means that the inevitable destination is free. The fact that the most successful company in the technology world today, Google, offers everything they do for free is on the face of it really kind of astounding. They offer services, software, information, content, all of it's for free. Everything Yahoo does is for free. These are huge, profitable companies that make billions of dollars, and yet they do so. Their entire business model is built around giving things away free to the consumer. All the feedstocks in the digital economy are getting cheaper. All the lines are going down. Now, they never quite hit zero, but they get so close to zero. The question is, at what point can you take them from cheap to free? Now, the difference between one penny and free is the difference between having to make a conscious decision to purchase a product and to just do it. But what about the economy that's in Wikipedia? What about the economy that's in Craigslist? What about that stuff where there is no advertising? No money changes hands anywhere in those economies. Or are they economies at all? This is what we call the gift economy. And the gift economy was considered, you know, a kind of fictional, fantasy thing that only existed in Burning Man and Berkeley. There's no advertising involved. There's no hidden cross-subsidy. There's no hidden transfer of wealth. It is entirely free labor consumed, you know, with no expectation of payment or monetary exchange. So I think that between open source and the blogosphere and social networking, user-generated content and Wikipedia, we are seeing the creation of a gift economy which is on a massive scale and really doesn't exist in conventional economics at all. Every industry that becomes digital eventually becomes free. Mladli jste to pochytit nějak aspoň z tohoto důležité? Mám trošičku shrnout, vypíchnout z toho ty hlavní myšlenky. Já myslím, že tam ty nejdůležitější jsou asi v tom, že nakonec, když začneme od toho konce,
kdy tedy vlastně říká, že čím víc produktů, čím víc služeb bude digitálních, tím jak si právě se víc bude objevovat to zadarmo. Tak ono už to začíná někdy na začátku, tam vlastně hovoří právě o tom, že vztahuje to k tomu Moorovu zákonu a hovoří o tom, že tedy právě náklady na de facto digitální produkty, čili informační produkty, klesají a klesají, a jak stoupá právě podíl těch digitálních produktů, tak tím pádem jak si stoupá vlastně nějaký průmysl něčeho, co je velice levné. A nejenom, že to je velice levné, ono přímo tam říká, že ty náklady jsou tak nízké, tak klesají, že už vlastně na nich nezáleží. A právě v okamžiku, kdy tedy klesají tak, že už na nich nezáleží, tak si mohou ty společnosti dovolit ty služby nabízet zadarmo. A tenhle ten prvek je, myslím si, velmi důležitý, že vlastně najednou ty náklady jsou tak nízké, že není potřeba, není ani jaksi třeba efektivní si za ně účtovat nějaké peníze. A zároveň k tomu se pojí ještě jedna věc, že mezi jaksi zadarmo a on tam říká nějaké za jedno penny nebo u nás prostě za korunu, třeba za pár halířů, mezi tím je obrovský rozdíl. A opravdu to je rozdíl, já nevím, jestli jste někdy zkoušeli něco nabízet, prodávat na internetu. V okamžiku, kdy něco nabídnete za korunu a za 100 korun třeba, tak mezi tím, kolik lidí bude ochotno si to koupit, bude mnohem menší rozdíl, než když to nabídnete zadarmo a za tu korunu. Jo, jakmile něco stojí nějakou tedy nenulovou částku, tak to začne představovat bariéru, i když ta částka je směšně nízká. Je to samozřejmě dané tím, že u nás je to asi ještě výraznější než v Americe, protože u nás jsou mnohem jaksi méně rozvinuté nějaké platební metody, kterými by šlo snadno zaplatit tu korunu. Nicméně přesto to platí. Já vím, že jsem například jeden čas měl klienta, který prodával zvonění na mobily, a tam nebyl ten problém jaksi v té platbě, protože vlastně nebylo potřeba to zaplatit hned. Strhlo se to až nějakého toho celkového účtu. Takže tam nebyla bariéra té platební metody, ale přesto se tam tenhle ten efekt projevoval, možná ne tak výrazně, jako kdybychom museli tu korunu nebo nějakou malou částku převádět nějakým převodem nebo tak, ale projevoval se také zřetelně. Takže z tohle z toho pohledu se v mnoha případech právě firmám nevyplatí vlastně chtít za něco peníze. Mnohem lepší je dávat to zadarmo, pokud ty náklady opravdu jsou tak malé, že si to mohou dovolit, a snažit se na tom vydělat nějakým jiným způsobem. Tady ještě abych dopředstavil Chrise Andersona, už jsem zmiňoval, že to je šéfredaktor magazínu Wired, kromě té knížky Free už před delší dobou napsal knížku Longtail. Znáte někdo ten pojem longtail? Říká vám to něco? Vůli dlouhý ocas, díváte, tak asi říká. V každém případě obě ty knížky jsou, myslím, velmi zajímavé. U té knížky Free je takové trošku lehce paradoxní, že teda ji tady neseženete zadarmo, pokud se nedopustíte nějakého přestupku, ne-li nějakého trestného činu přímo. Byť tedy v mnoha zemích to je možné, oni opravdu uvolnili v elektronické podobě zadarmo, prodává se na jednu stranu na Amazonu papírová a v elektronické podobě je zdarma, ale u nás, jak už je v mnoha jiných případech obvykle, se dovíte jenom, že tedy to, že jste v nějaké špatné zemi prostě, kde to zdarma neposkytují. Nicméně jde to nějakým trikem samozřejmě ušidit a přesunout se teda do nějaké vhodnější země a tam si to stáhnout. Uvedu ještě pár příkladů z té knížky Free. Jeden velmi hezký se týká konference TED. Říká vám to něco? Velmi známá, velmi taková prestižní konference s velice zajímavými přednáškami, která vy můžete znát, protože už delší dobu právě jsou videa z té konference volně k dispozici na internetu, některá jsou docela
docela populární, minimálně 10, možná ještě víc je dokonce otitulkovaných česky. Nicméně ta konference se pořádá od roku 1999. Vstup na ní je hodně drahý a navíc je jenom na pozvánky. Ale i k ní tedy jaksi dorazil ten fenomén toho zadarmo. A v roce 2006 právě začaly všechna videa z té konference, všechny ty přednášky dávat ve velmi dobré kvalitě volně na web. V té době jedna vstupenka na tu konferenci, ještě navíc na tu pozvánku, stála 4 400 dolarů. A přitom ta samá videa, ty samé přednášky opravdu ve výborné kvalitě byly prakticky okamžitě k dispozici na webu. Usoudili byste, že tím pádem všichni přestanou platit těch 4 400 dolarů za vstupenky a budou se na to dívat jenom na webu? A ono ne, ono dokonce ten zájem stoupl tak, že museli tedy v roce 2008 zvednout to vstupné na 6 000 dolarů, od té doby stojí tolik, a přesto posluchači vlevo vidí graf. Posluchači mu vpravo řeknu, že graf ukazuje v určitém bodě v podstatě rok až dva právě po tom uvolnění zdarma skoro dvojnásobný nebo asi 1,5násobný nárůst. Takže přestože pořadatelé té konference kompletně vše vlastně uvolnili zdarma na internetu, zvedli o polovinu vstupné, tak přesto opět zhruba o polovinu stoupil počet zájemců a účastníků. Takže na tom už je velmi hezky vidět ta výměna něčeho zadarmo za tu pozornost. Ta konference vlastně se stala ještě známější, ještě prestižnější, začaly tam vystupovat ještě jaksi nějaké významnější a populárnější celebrity a najednou začalo opravdu být hodně prestižní záležitosti se na ní zúčastnit a být tam. Totéž jde, nevím jestli úplně univerzálně a pro každého, ale minimálně některé příklady to dokládají. Totéž jde udělat třeba s hudbou. Zase je to příklad z té knížky Free, kdy hudebník Prince, asi budete někteří znát, rozdal vlastně v roce 2007 nebo za nějaký strašně malý poplatek odprodal, licencoval 2,8 milionu kopií svého nového alba, čímž vlastně se ochudil asi o 5,5 milionu dolarů, které by jinak prostě stálo to, kdyby ty CDčka normálně za normálních licenčních podmínek prodal. Nicméně získal tím takovou pozornost, on se to distribuovalo v nějakém, já nevím, Daily Mail nebo něčem takovém, nějakém magazínu nebo novinách. A získal tím takovou pozornost, že naprosto rekordním způsobem tedy vyprodal londýnskou O2 arénu způsobem, jakým předtím ještě se tam tolik lidí snad nikdy nevešlo. A na tom koncertu vydělal tedy přes 23 milionů. Takže čistý zisk i po odečtení jakoby té ztráty těch ušlých licencí činil téměř 19 milionů dolarů. Takže, jak říkám, nejsem si jist, jestli toto lze opakovat. Samozřejmě se o to pokoušelo víc umělců, víc autorů. V Čechách například, možná někteří budete znát novináře Miloše Čermáka, ten napsal knížku, kromě toho, že je novinář, tak běhá, a napsal knížku o tom, jak uběhnout maraton. Když počátku neběháte, tak jak na to trénovat, až ho běhnete. A právě paralelně, jak si kromě toho, že ji vydal jako papírovou knížku, tak ji uvolnil zase i v elektronické podobě zdarma, chtěl si to vyzkoušet. A pravda je, podle těch závěrů, co k tomu psal, tak na tom neprodělal. Prodávalo se té papírové knížky stále jaksi zhruba stejně. Ale zdá se, že se nedostavil nějaký mohutný efekt toho, že by jaksi získala ta knížka takovou popularitu tím, že ji uvolnil zdarma, že by se jí prodávalo víc. Nicméně jeden příklad z Česka potom na to mám, já se k němu za chviličku dostanu, ale teď ještě pár těch příkladů z hudby, nebo ještě jeden tedy příklad z hudby. Nemusí se jednat jenom o nějakého slavného
Big Beatového, pop music, rockového a podobně, zpěváka, zpěvačku, hvězdu. Může se jednat i o, ne úplně jaksi neznámé, ale přeci jenom méně známé umělce. Já tady mám příklad z YouTube Valentiny Lisici, nejsem jistý, jestli je Ukrajinka nebo Ruska, a v každém případě je to klavíristka. Bych vám zase pustil, tentokrát je to kratší, minuta a kousek, snad vydržíte, v jaké kvalitě dává své nahrávky zdarma k dispozici na YouTube. Hraje tam na piano. To byla Valentina Lisica a Chopinova etída. Jak už jsem říkal, je to k dispozici volně na YouTube. Tato klavíristka tam má těch kousků, já nevím, skoro ke stovce, už to bude určitě mnoho desítek. Já jsem záměrně, abych vás netrápil moc, tak jsem vybral tu nejkratší snad, co jsem tam našel. Jinak tam má i celé Beethovenovy sonáty klavírní. Opravdu jaksi víceméně dává všechno, co asi jde, kde se lze dohodnout s nějakým tím studiem nahrávacím, nebo se to nahrává sama na uvolnění těch práv, tak tam dává všechno. A nepochybně jí to asi funguje, asi dostává víc nabídek na koncerty, dostává víc nabídek na nahrávání, prodá víc CDček, protože už to dělá dost dlouho. Teď jsem si všiml, ono je to pár dní, co vlastně YouTube právě pro tyto umělce jaksi umožnilo vlastně jaksi prodávat potom ty, nebo pronajímat vlastně, půjčovat, takovou videopůjčovnu, půjčovat ty videa, tak asi u dvou jsem si všiml, že už to jaksi zkouší, jestli by to třeba také nešlo, ale nemyslím si, že zrovna právě tohle se osvědčí, že by prostě lidé chtěli za, já nevím, 50 centů dolar nebo tak si pronajímat na YouTube videa, aspoň takového typu. Ale právě ve smyslu jaksi získání jména, získání pozornosti a tím jaksi možnosti vydělat na koncertování, na nahrávkách a tak. Na to si myslím, že to funguje dobře. Není sama klavíristů, je tam poměrně dost, kteří dělají víceméně to též. Tak a sliboval jsem nějaký ten český příklad na tohleto téma a já myslím, že všichni budete znát Ostraváka Ostravského a jeho deníky, které asi zřejmě potom, jak vycházely knižně a na CDčkách namluvené a tak, tak už trošku rozšiřovali to původní, ale v každém případě ten začátek byl tedy v tom, že vycházely čistě na internetu jako blog, byly zdarma k dispozici. A přesto totéž minimálně z počátku totéž, co bylo zdarma k dispozici na internetu, tak si lidé kupovali jako knížku. Takže je vidět, že i u nás tedy vlastně tenhle ten koncept jaksi získání pozornosti toho tím, že
poskytnete nějaké informace, ať už odborné, umělecké, zábavné, zdarma, a zápětí vyděláte tedy na tom, že se buď tytéž informace nebo nějaké jiné trošku formě budou prodávat, tak funguje i u nás. Zmínil jsem v předešlé větě odborné informace, čímž se vlastně dostáváme problematice know-how, ta už je mi trošku bližší, já tedy ani nehraju na piano, ani nepíšu nějaké zábavné deníky z Ostravy, ale zabývám se konzultační činností, poradenskou školící činností, a z tohohle z toho pohledu vlastně i na svých školeních třeba opravdu reálně prodávám jakési know-how, za ta školení se platí, takže je to v podstatě prodej informací. Nicméně nepříliš odlišné informace jsem téměř kdykoliv ochoten dávat i zadarmo, píšu o nich různé články, radím lidem v různých fórech, konferencích, internetových a tak. Oni většinou si myslí, že jim tam jaksi toho říká méně, že vlastně jim tam něco tajím a schovávám si to nejdůležitější na ta placená školení. Ale pokud ano, nemůžu to jaksi vyloučit, ale rozhodně to nedělám nějak vědomně, spíš tak situačně, jak to zrovna se kde hodí napsat. Není to rozhodně úmysl, že bych něco takhle tajil. Naopak právě dlouhodobě to know-how takovýmhle způsobem zveřejňuji a myslím si, že to je právě zase jedna z cest, jak ve skutečnosti ho potom o to výhodněji prodat. Proč vůbec jaksi nějaké know-how, které si firmy dřív velmi, velmi střežily, zase nejsem sám, samozřejmě mnoho jiných konzultačních firm právě typicky v tom internetovém biznisu, které v podstatě dělají úplně totéž a vychází jim to velmi dobře. Proč to utajované know-how, které vždycky utajovaly ty firmy dřív, proč ho zveřejňovat, v čem je ta výhoda? Já jsem se to pokusil sepsat, vy to vidíte, ty body, vám je přečtu. Sepsat do takových pár bodů, o které si myslím právě jsou důležité. Jistě, to utajované know-how představuje nějakou konkurenční výhodu. Když by to bylo naprosto unikátní know-how, o kterém jsem si jist, že ho nikdo jiný nemá, není žádný konkurent, který by ho měl, jistě, pak asi opravdu není obchodně úplně nejrozumnější nápad ho zveřejňovat. Nicméně to není až tak úplně obvyklé. Většina firm jaksi dělá něco možná svými postupy, které se liší od postupů jejich konkurentů, ale ten výsledek je zhruba stejný, je velmi málo produktů, které by vyráběla, uměla vyrobit, či služeb, které by uměla poskytnout jenom jedna firma. Z tohohle z toho pohledu to publikované know-how může ve skutečnosti představovat ještě větší konkurenční výhodu než to utajované know-how. Ono totiž problém je v tom, že know-how zastarává. Zastaralé know-how nepřináší tedy vůbec žádnou výhodu. To je k ničemu. Takže z toho plynou takové dvě rady, které jsem ani nevymyslel já. Slyšel jsem je kdysi od Dušana Janovského, možná ho někteří budete znát z jeho webu, jak psát web. Ale on je také asi zřejmě od někoho slyšel, že je právě jaksi v takovýchhle případech velmi dobré zveřejnit to know-how dřív, než tak učiní konkurence, protože když to neuděláte, udělá to konkurence první, tak ona získá tu výhodu z toho, že ho zveřejnila jako první. No a v každém případě, i kdyby náhodou nehrozilo, že tedy konkurence zveřejní své know-how dřív než vy, tak ho zveřejněte aspoň dřív, než zastará, protože pak už bude úplně k ničemu. Je to trošku něco podobného, tenhle ten druhý bod, jako s tím Googlem a náklady na to ukládání těch dat, že jo, těch e-mailů. Prostě dřív než ta cena klesla, ještě dřív než klesla, kdyby čekal, až ta cena opravdu klesne tak, jak je nízko teď, no tak ho nejspíš někdo předběhne, tak to Yahoo asi to k tomu mělo nejblíž, jo, to prostě zvedne kapacity těch schránek, protože už ví, že si to může dovolit. Ale ten Google myslel trošku dopředu. Jo. Přišel s tím o pár let dřív, než ta cena ještě klesla, protože si dokázal spočítat, že se časem jaksi vlastně dostane na nějaké stejné hodnoty těch poměrů nákladů a výnosů z toho a vydělá na tom tím, že bude první, kdo udělá ten krok. Tak při tom zveřejňování toho know-how je to úplně,
úplně to samé. Takový závod, kdo nebude jaksi, kdo bude první, ale zároveň jaksi nebude moc brzo první, že to taky není úplně ideální. Koukejte na obrázek, já vám popíšu obrázek. Jsou tam takové kolečka, kruhy. Jsou různě propojené šipkami, v nich jsou nějaká procenta. A já myslím, že když to neuvidíte, tak to stejně nepoznáte, ale byste mohli. Není tady někdo, kdo by poznal, co tohle schéma znázorňuje? No, page rank, výborně, ano, ano. Je to obrázek, kdo se zabývá vyhledáváním vyhledavači, optimalizací pro vyhledavače, tak to možná zná z Wikipedie, je to obrázek toho, jak se počítá PageRank, který Google používá tedy jako jedno z nějakých kritérií hodnocení důležitosti webových stránek. A pro ty z vás, kteří nevíte, tak vlastně ten PageRank vychází z toho, jak jsou stránky propojené odkazy, vlastně ho nějakým inspiračním zdrojem byl citační index, to budete možná znát lépe, čili kolik vlastně různých zdrojů odkazuje na určitou stránku, jak jsou důležité, respektované, autoritativní ty zdroje, tak z toho odvozuje závažnost, důležitost té odkazované stránky. A jak já tady píšu, tak on ten PageRank vlastně velmi, velmi koreluje i s návštěvností na webu, v podstatě odpovídá pravděpodobnosti, s jakou náhodný nějaký klikač, náhodný návštěvník přijde na danou stránku. No a od toho se odvíjí další takový koncept a fenomén, a to je ekonomika odkazů, myšleno webových odkazů, často tedy nazývaná právě link economy v angličtině, už je o tom mnoho různých prací, více či méně odborných. A opět je to vlastně vztažené k té pozornosti. Ono primárně, jak si se začalo o té ekonomice odkazů, link economy, hovořit právě v souvislosti s Googlem, že tedy je to, kde ty odkazy jsou brány jako něco, co dokáže pomoci k vyšším pozicím ve výsledcích hledání, což pro firmy může mít docela důležité důsledky. Nicméně principiálně jde zase jenom stále o tu samou pozornost, o které hovořím od začátku. Protože právě odkazy na webu vlastně reprezentují pozornost. Odkazy se získává, ať už uživatelům, na nějakou stránku se můžete, když pominu to, že znáte už ji a znáte její adresu, zadáte ji do prohlížeče, no tak se na ní dostanete jenom tím, že kliknete na nějaký odkaz, musí na ní ten odkaz vyjít. Čím víc na ní vede odkazu, tím je pravděpodobnější, že na něj někde narazíte a že na něj kliknete. Takže ten odkaz reprezentuje právě tu míru jakoby té pozornosti, kterou ta stránka může získat. A v zásadě úplně stejně to berou všechny ty moderní fulltextové vyhledavače, takže nejenom, že když budete mít hodně odkazů, bude vám chodit víc návštěvníků na tu stránku, ale ještě navíc se budete nejspíš dostávat výš ve výsledcích hledání na nějaká klíčová slova, fráze a opět tím bude jaksi eskalovat počet návštěvníků, kteří k vám budou chodit. Ta link economy, nebo ten termín asi vznikl proto, že samozřejmě právě v důsledku toho, jak ty odkazy na webu fungují, jaké mají takhle obchodní vlastně důsledky, tak se staly předmětem jaksi velmi, velmi čilého obchodu. Odkazy se vyměňují, asi budete znát, odkazy se prodávají, někteří asi také budete znát. Nicméně, myslím si, že nejlepší způsob, jak získávat ty odkazy, je právě jak si kupovat si je za informace. Čili platit za odkazy informacemi, které poskytujete zdarma. Nemusí to být nějaké vědecké odborné informace, může to být nějaký zábavný obsah, v podstatě cokoliv, na co jsou lidé ochotni odkazovat. A čím je to zajímavější, čím to považují za hodnotnější, tím pravděpodobně budou ochotnější na to odkazovat a těch odkazů bude na takovou stránku vznikat víc. Takže to je velmi přirozený mechanismus, kdy informace poskytované zdarma, ať už mají jakoukoliv formu, vám můžou získat odkazy a ty odkazy reálně dneska opravdu představují
velmi hodnotnou věc přepočítatelnou na peníze. Teoreticky byste ty odkazy mohli kupovat také, ale ty vyhledavače si to nepřejí. Píšu tam, že to pro ně není tedy nějak moc košer, to nemají rádi. A můžete samozřejmě vyměňovat, ale to je taková ta ekonomika trošku, co nás přivedla do té světové krize, že a tak prostě, že budete vyměňovat, jenom vyměňovat něco, co samo o sobě hodnotu nemá, není podloženo nějakou hodnotou, tak se to asi celé potom zhroutí ten systém, takže právě ty odkazy by měly vždy reprezentovat nějakou hodnotu, informační hodnotu, obsahovou hodnotu. No a dostávám se k závěru, teďko, jestli jste zvládli vlastně sledovat to, co jsem říkal, tak možná vám došlo, že se začínáme dostávat do takového divného začarovaného kruhu. Potřebujeme, nebo firmy, umělci a tak dále, potřebují získat pozornost. Teď jsem vlastně řekl, že tu pozornost mohou získat tím, že budou produkovat nějaké informace, že budou poskytovat zdarma. Ovšem tím těch informací bude čím dál víc a víc. Bude klesat jaksi jejich nějaká relativní hodnota a o to víc bude potřeba zase té pozornosti. Takže to je právě takový ten začarovaný kruh. Ale já si myslím, a to je závěr té mé přednášky, že vlastně důsledek tohoto začarovaného kruhu není tedy nějaká do sebe se zhroutící spirála, ale to, že právě ta kvalita toho zadarmo poskytovaného obsahu a informací musí stoupat. Protože ono nejde právě třeba v optimalizaci pro vyhledavače a vůbec v internetovém marketingu se hovoří o kvalitním obsahu, že to je to důležité, aniž by se nějak upřesňovalo, co to je kvalitní obsah. Ale je to velmi jednoduché, on prostě musí být kvalitnější, zajímavější, hodnotnější než obsah nejbližšího následujícího konkurenta. A pokud právě se ty firmy jaksi takhle točí v tom kruhu, no tak ta kvalita toho obsahu musí zákonitě stoupat. Takže já myslím, že to je pro nás všechny dobře, byť já jsem možná spíš na té straně, teda, kterou to stojí víc peněz, protože teda musím produkovat čím dál kvalitnější obsah, ale většina z vás asi bude na té straně, která z toho naopak bude těžit a je pro vás určitě dobře, že ta kvalita volně dostupného obsahu na internetu bude stoupat. Takže děkuji za pozornost, tím bych skončil tu přednášku. Ale určitě, jestli máme ještě čas, já nevím, jak to vychází, ale určitě se můžeme povídat dál. Máte-li jakékoliv komentáře, připomínky, otázky, velice rád si s vámi pohovořím. Tak půl hodiny ještě máme, takže kdo má první nějakou otázku, připomínku, nesouhlasí se mnou? Neberte to jako dogma, ono samozřejmě ta ekonomika té toho zdarma, jo, jaký reprezentuje Chris Anderson, tak ona má kritiky. Je dost lidí, kteří s ním nesouhlasí. Otázka vlastně zněla, že nejde dneska už jenom o odkazy na webu, na webových stránkách, ale mnoho vlastně těch doporučení, které principiálně mají podobnou funkci jako odkazy, tak se přenáší e-mailem, Facebookem, což je uzavřené prostředí, vyhledavače se do toho nedostanou, takže vlastně nemohou v těch svých algoritmech přímo tohleto zohlednit. Je to velice dobrá otázka proto, protože skutečně to bývá vnímáno jako problém. Myslím si, že ty vyhledavače sami to vnímají jako problém. V podstatě všechny ty hlavní největší zahraniční vyhledavače dělají právě hodně proto, aby dokázali indexovat a zpracovávat i obsah, který není normálně přístupný. Zatím z těch sociálních sítí, z těchto prostředků se jim v podstatě všem daří Twitter, protože ten bývá přístupný. O Facebook sváděli velký boj, že, který ještě asi není úplně rozhodnut. Facebook přece jenom je dneska v pozici, kdy si může tak jako koketně vybírat, jako s kým se domluví, aby jaksi zpřístupnil nějaká ta data pro takovéhle využití. A samozřejmě ten mail zase ono, nejenom, že tam jde zobrazovat reklama a tak, ale e-mail jde nepochybně taky vytěžovat nějakým způsobem reklamu, jaksi z hlediska právě nějakých zmínek, byť to nejsou HTML odkazy hypertextové jako na webové stránce, tak nějaké zmínky o firmě, produktu, tématu, jménu, nějaké osoby,
tak jdou brát určitě v úvahu. Shodou okolností včera bylo v Praze Web Analytics Wednesday, kde jsme se bavili právě o tom, jak si prostředky webové analytiky postihnout právě takovéhle zmínky různé v sociálních sítích a tak, jak to monitorovat, jak to vyhodnocovat. Závěr, když to zjednoduším, byl takový, že jaksi strojové zpracování je zatím hodně vzdálené, protože vlastně musel by ten software být schopen nejenom se dostat tam, kam se teď nedostane, třeba na ten Facebook. To by ještě šlo vyřešit, šlo by zaplatit, podplatit, najmout, já nevím, vzorek tisíce uživatelů Facebooku a ti by zpřístupnili jaksi tomu softwaru ty své účty, čímž by mu zpřístupnili i ty své přátelé, že jo, co píšou, a to by šlo nějakým způsobem analyzovat jako nějaký panel. Ale potíž je v tom, jak to automatizovaně analyzovat, jak rozpoznat jaksi nějaké zabarvení náladu toho sdělení. Je to kritika, je to pochvala, je to neutrální. Všechny tyhle ty monitorovací služby dneska umí, ono existuje mnoho komerčních monitorovacích služeb, které jako firma si můžete objednat a oni vám řeknou, že zmínky o vaší firmě rostou, klesají, tady je to úžasný, tady to takhle vzrostlo, ale oni vám třeba nadávají, že jo, v těch různých fórech a tak. Takže to bohužel zatím nic neumí, no, rozpoznat. Ale je zároveň jakoby velká vůle, velká snaha to poznat, protože hodnotu to nepochybně jaksi má velikou. Otázka zněla, jestli ty uzliče, vlastně stránky, které figurují v tom schématu toho PageRanku, tak jestli jdou nějak převést na lidi, na osoby a jejich tedy vzájemné kontakty. A tudíž, jestli by šlo jaksi lidi hodnotit podobně jako ty stránky, rozuměl jsem tomu dobře? No, jestli mě ta situace, která je na trhu informací, jestli je vlastně přibližná do Já myslím, že asi reálně ano, protože ono, takhle, tam totiž je podstatné to, že zatímco u kontaktu mezi lidmi, když si vezmeme ten Facebook zase, tak to je nějaký symetrický vzájemný vztah, že jo, já jsem jeho přítel, on je můj přítel a oba jako musíme, ta šipka vede na obě strany, oba musíme stejně. U toho PageRanku to tak není, ta šipka vede jenom jedním směrem. Takže na Twitteru taky ne, ano, takže Twitter je tomu bližší, tam ty followři jsou tomu bližší. Asi to je velmi podobné, no, jestliže, já nevím, zmiňoval jsem tady toho Prince, je to známý prostě populární hudebník, asi bude mít víc obdivovatelů, čili ten kontakt, není to přímo osobní kontakt, že by se znali, no, asi nezná, že jo, ty své fanoušky, ale těch fanoušků má nepochybně víc, než třeba ta Valentina Lisica, že jo, která už asi žánrem, který hraje, bude mít asi něco méně fanoušků než Prince. Ale ten princip je prostě stejný. Kdo má víc fanoušků a kteří jsou jaksi důležitější případně. Někdo může mít třeba jenom pár fanoušků, ale budou to, já nevím, prezidenti velkých zemí nebo tak, taky. To je velmi, velmi dobrá otázka. Otázka v podstatě, nebo námět nějaký polemický zněl. Takže jedna věc je nějaké audiovizuální dílo, hudebník, asi malíř nebo něco takového, fotograf. Třeba no, i když těch fotografií těžko říct, ale vidíš, kde vlastně tím, že dává zdarma něco na internetu, tak nedává úplně ten plnohodnotný prožitek. Přece jenom jak si to, co si mohu třeba přehrát z internetu, neodpovídá úplně koncertu a může se živit, tudíž jak si koncerty, i když dá zdarma na internetu nějaké nahrávky, když to bude vizuální umělec, já nevím, fotograf, tak zase sice ano, fotografii můžu vidět na monitoru, ale přece jenom nějaká velkoformátová kvalitní na výstavě bude třeba hodnotnější. Proti tomu jde beletrie třeba, nebo obecně prostě literatura, kde zatím platí to, co jste říkala, že zase když dám na internetu k dispozici knihu, tak mohu doufat, že se prodá i dost papírových knih, protože přece jenom z obrazovky se špatně čte. Vytisknout si to doma, to už by bylo drahé, udělat si z toho doma knížku nějakou svázanou, to prostě by bylo moc náročné, takže minimálně část lidí si prostě tu knížku koupí. Co se stane, a to já teď doplním tu vaši otázku, co se stane, až se rozšíří elektronické knihy a způsob jejich čtení, takže
úplně jaksi se stane papírová kniha nějakou minoritní záležitostí. Většina lidí mainstream bude číst elektronické knihy. Ono se to asi stane. To je otázka, jestli za 2 roky, za 3 nebo za 10, ale stane se to. A čím se potom budou živit ti spisovatelé, že? Ať už odborní nebo beletrističtí, protože tam skutečně potom jakoby nebude ta náhrada za ten koncert, za nějaký prostě skutečný prožitek, jak si při nějakém to, co prostě dělají výkonní umělci a vizuální umělci. To je, já myslím si, velmi, velmi zajímavá otázka. No, já na ní odpověď neznám. Já vím, že u toho odborného psaní tam to funguje, protože právě jaksi odborní autoři obvykle se mohou živit něčím jiným. Mohou se živit přednášením, školením, konzultacemi, případně pokud tedy umí v rozporu s tím úslovím to skutečně i dělat, nejenom to učit, tak to můžou opravdu i dělat většinou teda ten obor. A ten autor, literární autor, těžko může, no, může nějaká autorská čtení dělat, ale jestli jste někdo někdy byli na nějakém autorském čtení, to je většinou strašný, že jo, to je prostě lepší si tu knížku přečíst doma. Takže nevím, jak tohle to dopadne. Čím se budou živit jaksi literáti po té, co se jejich díla budou šířit zdarma a nebudou mít na čem jiném vydělávat. Když se zhorní, tak